Praga, Most Karola, lipiec 2020. Jakoś polskie media przemilczały tą kwestię, że na tym historycznym moście w Pradze spotkali się obywatele Pragi i nie tylko, również i turyści przy stole o długości 500 metrów i w ten symboliczny sposób chcieli zamanifestować swoje pożegnanie z COVID-19 i dezaprobatę dezinformacją związanym z pseudopandemią. Jakoś polskie media o tym nie mówiły. Ja dopiero dowiedziałem się o tym teraz, pod koniec sierpnia. A tu cisza w polskim internecie na ten temat. Dobre winko, domácí pomazánka, super. Dobrá společnost hlavně, konečně můžeme komunikovat a je to fajn. Je to super nápad určitě a takových akcí by mělo být víc, protože Karlův most si jen tak pro sebe nezařídíte. Čekáme ještě na dva přátele, ale je to tady strašně hezký, líbí se mi ten výhled a je to hrozně skvělý nápad, jak spojit Pražáky. Vnímám to velmi pozitivně a je to jediná příležitost na neobvyklém místě, takže naprosto luxusní výhled, počasí, všechno vyšlo. Tato akce vznikla ve spolupráci s radnicí Prahy 1, která dlouhodobě podporuje kulturní dění. Zaměnitelnou kulisou Pražského hradu či Vltavy si mohli přítomní užít až do 10. hodiny večer. David Vilček, Televize Praha.